Tak to moc neuklidíš, to kontrolou. Ne, no, ale já bych se zapomněla úplně nějaké věci výzvykama a kolik je to bomby, ale jak se tam vracet. Třeba víc. A někde se tomu mají částky. Tak takhle probíhá úplně, když ho dělá čulina, jo? Jo. Pak je tam koš. Já to tady minulém. Ne. Já nejsem prudík. Jsi to na internetu? Jo, a ty se to bavíš. Tak už se nebavil. Ne, tak já jsem se podívala, pořádně. Co? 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 Já včera jsem tam nebyl, ani předevčírem. No tak? Tak tam je. No, já budu mít taky dobrý, už se tady natáčet 4 hodiny, no? Ten úklid. Pojď ty moji. Jak to zítra v trávníku? Kde to je? Já jsem chtěla, co dělám. Jak je to, co nedělám, jo? To bude asi nejčistší sanitka, co? Když nevím, jakou jarovou vodou. To se nesmí, to nesmí nikdo slyšet. Ne? Ne. Tak vymaž zvuk. Tak když nemáme dezinfekci, tak co mám dělat jako? Správám na to, prostě ty porec. Rozumíš? A už to nesmí. Dobrý. Slyší? Romantika, piko!